Takže já sedím tady s Mirkem v Las Palmas v jedné kavárně, kde je docela hlučno. Měli jsme vybranou krásnou kavárnu Café Regina, tady kousek opodál, ale jelikož začalo pršet v Las Palmas dost brutálně, tak se nahrnuli všichni lidi z pláže a z promenády do té kavárny a byl tam takový hluk, že to nešlo. Tak jsme se přesunuli, přesunuli jsme se o pár kaváren dál a tady je taky trochu hluk, ale je to lepší. Tak doufám, že se nám podaří natočit hezký video a že to bude slyšet potom. Miro, chtěl jsem s tebou natočit rozhovor, protože jsi taky digitální nomád, jsi tady už nějakou dobu a tak bych rád slyšel tvůj názor na to, jaký to tady je. Možná začněme od toho, jak dlouho jsi tady. Dobře, tak já jsem cestoval vlastně, byl jsem na Tenerife asi 14 dní, potom jsem se přesunul semka na Las Palmas a teďka jsem tady třetí týden vlastně začínám. A ještě tady budu asi 2 týdny. Na Tenerife jsi byl jak dlouho? Na Tenerife jsem byl 2 týdny. 2 týdny. Co se týče toho srovnání Tenerife a Las Palmas, tak si myslím, že Las Palmas je mnohem přívětivější vlastně pro digitální nomády. Už jenom tím, že tady je docela velká komunita těch lidí. Lidi jsou dost přátelští a tam to je víc asi pro ten turismus, že? Je to víc turismus, je to víc ten je hodně turistický, je tam hodně důchodců, těch starších lidí, hodně tam neslyšet němčina, když tam jezdí jakoby na dovolený. Já myslím, že i Češi tam jezdí spíš jako na dovolenou v moři, asi, než jako digitální nomádi. Vím, že někteří odsud tam jezdí, že třeba přijedou do Las Palmas na měsíc, na 2, na 3 a potom se přesunou ještě na Fuerteventuru nebo na Lanzarote na pár týdnů, třeba projet to kemperem nebo tak, takže potom dělají jako nezávisle, ale ta komunita tam asi není moc. No. Dobře, no a tak co říkáš, teď seš tu 2 týdny vlastně? No, skoro 3. Skoro 3? Tak jaký jsou tvoje pocity z Las Palmas? No já jsem tady poprvé a jsem nadšenej. Co tě to nadchlo nejvíc? No tak nejvíc mě nadchly asi ty lidi okolo. Líbí se mi ta promenáda tady, to je parádní. Je tady hodně míst na různý dlouhé procházky a tak, což já mám rád. Si hodím si sluchátka, nějakou audioknižku a procházím si takhle. Dá se odsud vlastně jezdit na různé výlety po celém ostrově, tak v pohodě. A hlavně mi to přijde, že to tady tak nějak víc žije. No žije, jednoznačně Las Palmas žije určitě. Jsi si zmínil komunitu těch digitálních nomádů, ta je tady obří, že jo, z těch kanadských ostrovů vlastně největší. A potkáš tady lidi z celého světa, asi máš taky tu zkušenost? No určitě no, hromadu lidí. Máš už nějaký známý kamarády tady? Jo, jasně. Já jsem tady vlastně přijel, když jsem tady byl první týden, tak jsem si tady booknul ubytko jenom na týden, vlastně abych to jako omrknul. A to jsem tady bydlel v nějaké paní na La Isletě. Ubytko přes Airbnb, okay. Což se mi až tak nelíbilo, protože ona tam vlastně pořád chodila a dělala tam nějaký klid, byla taková hodně pořád milovná, až to bylo trošku otravný.
A tak jsem vlastně si rozmýšlel, kam pojedu dál, přemýšlel jsem, že pojedu do Mas Palomas. A potom jsem vlastně natrefil na skupinu o nomádství, nebo vlastně ne, není to jenom nomádství, ale vlastně celkově tady model životu na Las Palmas. Aha, na Slacku nebo? Na Slacku. Jasně, Live It Up Las Palmas. Jo, ano. Tam jsem poptal ubytování, že se mi tady líbilo, že bych chtěl, protože Airbnb bylo samozřejmě úplně vybraný, jelikož je hlavně sezóna a já jsem natrefil na nějakého Slováka, který tam psal, že pronajali byt, vlastně celý a že zhání někoho, kdo by si vzal na měsíc jeden pokoj, aby to jakoby si šerovali náklady. A tak jsem se vlastně přestěhoval. A zůstal tady, takže vlastně úplně náhodou si zůstal Las Palmas. Jo, ale já jsem jako chtěl, mě se to líbilo. Já jsem pak byl jsem se podívat v tom Las Palomas, tak tam je to zase takový turistický. No přesně, no. Je to tam pěkný, je tam trošku větší teplo možná, je tam hezký moře, ale jakoby ta komunita je tady lepší, asi a pro takovou i práci a různý potkávání se s lidmi, je to asi lepší tady. Přesně tak, no já taky, když jsem se měl poprvé loni, tak jsem měl sám, říkal jsem si, co budu dělat v Mas Palomas mezi turistama, že jo, jasně, sám někde na apartmánu, takže jsem zvolil vlastně taky tu samou cestu, že jsem vybral pokoj na bytě s dalšíma Čechama a Češkama a bylo to úplně super zážitek, oni mě hned dokázali kam jít. A tak, kam jít ven, kde se lidi setkávají a o Slacku mě řekli, že a tak dále, takže to jsem právě chtěl zmínit a nahrát na tom videu, že vlastně není třeba se bát. Jo, jasně, tady... já jsem měl úplně na blind a vlastně druhý týden a už tady mám plno kamarádů, už chodíme na pivo a různé večeře, ale nevím, tady po pláži budeme volejbal a tak. Takže každý den vlastně co dělat. No, pokud neprší, jak dneska třeba zrovna, ale je to tak, no, je tady toho hromadu. Ale i tak, no, dneska prší vlastně jako z Convalle party přesto jedou, jo, jsou taneční kurzy, já mám taky vlastně jeden, potom doufám, že to stihnu, ještě mám čas. A jsou taneční kurzy, jsou party dneska večer, dneska čtvrtek, že jsou pravidelný akce, takže to je Palermo, víš to. No. Plus je salsa, bachata, kizomba party, occidentalu vlastně ve čtvrtky na střeše, že jo, a další věci, takže opravdu každý den. Dobře, a ty teda jsi digitální nomád, nebo pracuješ vzdáleně a můžeš... Pracuji vzdáleně, no. Já jsem vlastně takhle poprvé vyrazil sám jakoby někam na cesty, na zkoušku, že jsem si vzal s sebou notebook a pracuji takhle vzdáleně, jako někde se zahraničí. A zkoušel jsi třeba i nějaký ten cowork space, nebo... Jo, zkoušel jsem Teleres Palermo, tam jsem byl, pak různý tady kavárničky a tak, což zjistil jsem, že mi to docela vyhovuje se takhle sebrat třeba na 2 hodinky, na 3 hodinky si sednout do kavárny s tím notebookem, nějak se ponořím do práce a rychle dokončím vlastně nějaký úkoly, než neodvádí mi to tolik pozornost, jak třeba doma. Takže z toho do toho. Je to super, no, změní to prostředí, jako poprvé, když jsem tady byl, tak jsem si taky naivně myslel, že si lehnu na pláž na těsem a budu dělat tam. Tak to nefunguje, no, jasně. Člověk si musí splnit ty povinnosti a vlastně potom až se zaklapne ten notebook, tak je vlastně teprve jakoby na dovolené. A nebo si to prostě ten den rozdělit, že já mám třeba spolubydlící z Italku z Německa, která dopoledne spí, odpoledne tak nějak užívá a v noci pracuje. Takže vlastně ona třeba do 2 do rána, vím, že každý den do 2 do rána, že říkala, že sedí prostě a dělá překlady a tak dále. A má to úplně jinak časově rozvržený a když člověk je nezávislý, tak může, ale myslím si, že tady je pro každého něco, že právě i když někdo funguje přes den nebo v noci, tak tady má ty možnosti. Jo, já jsem vlastně z toho důvodu i zvolil tu destinaci tady na Kanárech, protože jsme tam vlastně oproti Česku hodinu posun jenom, o hodinu méně tady, což mi vyhovuje vlastně víc, proto nejsem třeba někde v Asii nebo tak, kde je ten posun daleko větší. A tak, abych mohl být v kontaktu s kolegama, tak abych se mohl zúčastnit těch meetingů v tom čase, ve který jsem zvyklý a nemusel být tam někdy třeba půlnoci.
No, na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli si je zvažovala jiné destinace, nebo proč jsi si vybral právě Las Palmas? Já jsem právě v Asii už byl dřív, tam se mi líbilo hodně. Kde tam? Byl jsem v Malajsii a byl jsem v Thajsku. Co se ti líbilo víc, Thajsko nebo Malajsii? To se asi nedá úplně srovnat, no i když ta Malajsie se mi líbila víc asi po té stránce té přírody. My jsme cestovali po Borneu, takže to bylo fakt parádní, to se mi líbilo hodně a v Thajsku to bylo spíš takový dovolenkovější. To Thajsko to má jako se víc zmáknutý, co se týče s těma turistama. S těma turistama, ale i pro ty nomády, no. Já jsem tam ještě nebyl, ale asi tak jo, asi nomády. Já jsem tam nebyl jakoby nomád, ale ta infrastruktura asi tohle lepší. A Malajsie je pořád jakoby taková autentičtější. Ty děláš co teda, jako profesně? Já jsem programátor. Programátor. Webový aplikace. No, se ptám, a jako je tady strašně moc lidí, co dělají s počítačem, nebo nějaký softwary, hodně ITáků, nějakých developerů programových, marketing a tak dál, ale je tady i spousta lidí, nevím, dělají jogu, učitelé jogy, učitelky, překladatelů spousta, nějací prodavači, co prodávají prostě online, po telefonu. Potkal jsem mají lidi, co vlastně mají nějaký svůj vlastní biznis, tím, že si jedou nějaký svůj e-shop, který si spravují. Jasně, no. Jsem se bavil s takovými lidmi tady toho hodně. Jo, no, jako někteří jsou zajímaví nomádi, protože někdo mi přijde, že vůbec nespadá do té kategorie, ale je to tak, jako, že člověk se toho si nemusí bát, protože já taky třeba nejsem vlastně vyloženě nomád, dělám teda přes počítač vzdáleně, nezávisle, ale nemůžu se urvat třeba na celý rok. Můžu se urvat na měsíc, možná na pár měsíců a pak zase musím k těm nějakým důležitým zákazníkům nebo na výstavu. Ale jsou tu lidi, kteří, co jsem potkal třeba v Sanremu z Kanady, co staví sruby dřevěný, má firmu, jo, a přijede se sem prostě vyžít a má rád strašně tu komunitu těch digitálních nomádů, takže tak do toho zapad. Aha, jo, že jako nepracuje. Ten Slovák, který je se mnou na bytě teď, on taky říkal, že on je tady vlastně na měsíc a říkal, že to druhou polovinu vlastně těch 14 dní si vezme dovolenou a chce tady si trochu víc užít a je vlastně konečně, že tak se zde tady jak si něco pocestovat a žít ty aktivity, projít tady ty kavárny a jasně, no. Takhle. Jo, takže taky jakoby asi dává smysl. Určitě jo, no. Takže to je to, o čem jsem chtěl právě mluvit s lidma, že ta možnost je přijet na týden, na 2, na měsíc, na každém záleží, že není třeba se sebrat a přijet hned na půl roku, protože třeba moje představa byla, když jsem se poprvé díval na videa, na jak dlouho jsem jet, tak na zimu, jo? Že většinou byly ty videa, přijel jsem sem na 3 měsíce, na půl roku a prodal jsem si byt. A teď jsem si říkal, no dobře, co mě tam čeká, jaký tam je zázemí, sociální, jak tam, já nevím, cokoliv, jo? I nemocnice, doktor, když potřebuješ, jak s tím bydlením, jo? A tak jsem si říkal, že bych jako radši na kratší dobu zkusil, ale bál jsem se, jestli to má smysl, nebo jestli vůbec. Pokud ta možnost je, tak asi je fajn, asi jsem s tím, že třeba na 2 týdny jsem pojedu a pokud mám tu možnost, tak si to třeba prodloužím. Ano, to jsem udělal já. A pokud se mi tady nebude líbit, tak odjedu, no. Jako já jsem si kupoval taky jenom jednosměrnou letenku, takže... Jo. Já jsem si koupil teda obousměrnou, zpáteční loni, s tím, že na 2 týdny, ale byl jsem z toho tak nadšený, že jsem si to prodloužil a nestálo to tolik, není třeba kupovat celou letenku znova. Ale tuším, volal jsem na Aerolinky nějak a 120 € asi jsem si doplatil, prostě on, že to jakoby posunuli o pár dní, nebo o pár týdnů. takže jsem to tak udělal, ale myslím si, že není třeba se toho úplně bát, že většina lidí se právě bojí, protože neví, co je čeká, ale že je třeba říct, že to jsou super vibrace. Jasně, určitě bych doporučil, pokud někdo zvažuje sem jet na nějakou delší dobu, hlavně teďka v té sezóně, tak asi řešit hodně dopředu to ubytování, že to je tady kámen úrazu největší, si myslím. Tak ale zase jako určitě se dá najít, ale potom už je to dražší, že jo? No jasně, právě. Teďka tady bylo, je fakt, ale loni to bylo jiný.
Bylo tady víc lidí jako nomádů, asi protože byl covid, tak si myslím, že necestovali tak daleko, ale když jsem, jo, že jako méně lidí oni bylo v Asii z těch digitálních nomádů, ale zase bylo méně turistů. Takže to ubytování jako nebyl vůbec problém. Ale to jsem slyšel už často, že je problém sehnat ubytko jako za dobrý peníze. Já jsem se s tím potýkal taky, no. A pak naštěstí na tom Slacku, na té skupině, co jsme zmiňovali, tak tam si vlastně něco bylo. Tak dá se na tom Slacku, potom máš digitální nomádi v Las Palmas, že jo, na Facebooku. No, tak to ale no, pak ještě Digital Nomads na Facebooku nebo na WhatsApp skupiny, jako těch skupin je hodně, no, jak se vlastně podívat. Já jsem vlastně byla mi doporučena nějaká stránka idealista.com. Jo. Tam jsou taky nějaké byty, dá se tam pronajmout byt. Dlouhodobý, no, oni většinou chcou tomu jakoby dlouhodobý. Třeba ideálně tak půl roku. Pokud někdo zvažuje na půl roku, tak je asi tohle nejlepší cesta. Tak určitě se to vyplatí, protože já třeba teď platím na 500 € na měsíc, za pokoj, což je vlastně málo, je to celkem pěkný byt, ale jsme tam 4 pokoje. A když vezmeš dlouhodobý pronájem, tak najdeš třeba i za 600 na měsíc celý byt, jako malej, jako jenom pokoj třeba na kuchyň, ale máš ho pro sebe. To je taky okolí, no. Ty platíš kolik tam teda? Teďka jsi? No, 800. 800, jo, no to přes to Airbnb to tak je, no. No jasně, no. Oni to brali vlastně ty kluci, s kterýma tam jsem, když jsem tam prodal pokoj a dělali jsme to třeba, takhle to vyšlo, no. Je to Airbnb, no. Já jsem dostal jako naštěstí kontakt od kamaráda Ondřeje Pelíka, kterého jsem tady loni poznal a toho zdravím do Thajska, zrovna nomádí v Thajsku letos. Tak mě sehnal ještě přes jednu holku, která tady loni dělala, DJku, myslím, Simča, tak mě sehnal kontakt na to ubytování, takže mi to vyšlo levnic, ale přes to Airbnb je to klidně 700-800 jenom za pokoj, že jo. A jinak byty vím, že letos byly kolem 1500, jako takový nějaký dvoupokoj, těch 1500 € je třeba počítat. Pokud jde člověk sám, tak já si potřeba počítat s tím, že to ubytování bude dražší. Určitě pokud třeba ve dvou nebo v nějaké skupině. Tak jasně, nejlepší je vzít celý velký byt a rozdělit si to, že každý pokoj, no, ale ne všude se to dá. My jsme to akorát měli loni tady na výsledě, ale ne všude jako na to dají shodu, že jo, nebo potom člověk musí vyzkouhat, no. Dá se tak, ani tak, no. Jak to vidíš, já jsem vyskočil do řeči ještě, jak to vidíš s nákladama jako s ostatníma nákladama? Když to srovnal třeba s Českou republikou, jídlo, večeře, já nevím, cokoliv, výdaje? Já bych řekl, že to je o něco dražší než u nás v Česku. Ale jako restaurace? Restaurace, jako jasně, no, dá se asi, pokud člověk chce, tak si dá na jídlo něco jako levnější. Tak dá se jít do Číny za 4, za 5 €, že jo? No jasně, a nebo se dá taky, nevím. Teď jsem byl na styku za 20 €, jasně, ale tam jako zase nechodím každý den. No ale v Česku dáš za dobrýho stejka taky určitě jako 500. Jo, jasně. To je asi dost podobně, bych řekl. Možná jo, no. Přijde mi, že jsou trošku dražší potraviny v obchodě. Ale možná, že to je možná, že teďka nevím, protože ono se docela dost zdražuje vlastně i v Česku. Tak jako, jestli se to drží to tempo pospolu, nevím. Je fakt, že Česko je extrémně drahé a tady to je ještě dražší. A je to dražší i než v Německu, ta zelenina a některé ale to jsou lokální výrobky hlavně. Že ani ne to, co dovezou. Abych si myslel, že spíš to, co dovezou, bude dražší, protože to stojí náklad, ale je to přesně naopak. Protože ty věci, které se velkochovu, jestli to je maso nebo zelenina na nějaký pole, tak vycházejí levněji, když to oni tady mají větší náklady, že na zalívání je tady problém s vodou. No, to ale zase ta zelenina je úžasná, že jako tady papriky, mrkve, obrovský úplně. No, to úžasný trhy tady jsou, tržiště, doporučuju. Co se týče nákupu, no dobře, kam chodíš nakupovat? Bydlíme tady vlastně na té ulici, tak kde jsou ty hlavní nákupáky a tak. Já nevím, jak ona se jmenuje. Tam jsou ty stromy, jak tam jezdí na autobusu prostřed. Asi vím, no. No tak a tam je nějaký velký nákupák dole v tom jednom, velký obchod s potravinami. Nějaký Špár asi, nebo Hyperdy? No, to není právě Špár, ani to Hyperdy, nebo co. Ale nějaký supermarket. No, je to takový supermarket. A ty malý obchody nebo tržnice si neskoušel taky?
Jo, zkoušel jsem něco. Tam máme jako jasně zeleninu a tak. Já bych se chtěl podívat na tržnici vlastně ve městě, ve Vegetě, tady vlastně nahoře bychom... Jo, to je ale ve starém městě, ne? No, ještě ne úplně, je to vlastně jak je Corte de Ingles, ten obrovský obchodák, oni jsou dva vlastně naproti sobě. No tak tam já bydlím. Tak tam až seš, já myslím, že jsi tady u Las Canteras, jakoby u středu, jak jsme. Tam u toho obchodáku. U toho obchodáku, no a tak tam hned za rohem, když by si šel nahoru tou třídou a doleva, tak tam je obrovská tržnice. Akorát jsem vždycky pozdě, že už tam se musí fakt ráno nebo dopoledne, že jo. Tak tam se chci podívat na zeleninu, protože ve Valencii jsme byli třeba tržnici, to byla super. Ve Španělsku. O tom mi říkal, myslím, Pepa zrovna tady té. No a tady je maličká ještě potom vlastně na severu u Islety je Mercado del Puerto, taková maličká tržnice taky, a tam to malý. Je tam dobrý to, že tam dáš výborný tapas, kavčo nebo takhle jako snídaní a plus nakoupíš nějaký dobrý maso, nějakou lokální zeleninu a tak. No. A většinou i cenově jsou určitě lepší než v tom supermarketu levný. Stojí a ryby výborné, samozřejmě, často, že na ty tržnici koupíš. Jo, to se tady dá koupit. Dobrý, no a tak co se týče volnočasových aktivit, kromě procházek, když jsi říkal, že se rád procházíš, tak... Jezdím o víkendech si vždycky naplánuju nějaký výlet, že si můžu podívat na nějaký vyšlap nebo nevím, projít nějaké pobřeží nebo prostě tak. Takže byl jsi i vnitrozemí se podívat tady? Byl jsem teďka v neděli, v sobotu jsem byl tady nějaký ten kráter, tam jsem to procházel, to se mi docela líbilo. Nachodil jsem teda hodně kilometrů, že ale jinak jsem tady jsem vyběhal nahoru ještě na kopec se skáčou s těma padákama, si víš, že tady na druhé straně vlastně ta Campery. Tam je ta Las Arenas, tam se dá jít nahoru, vylezeš až, tam je výhled jakoby z druhé strany zase na... Já vím, tam ten kopec stojí, že tam je, ale když tam skáče padákem, to nevím. No, oni tam skákali, tak jsem Las Palomas, tam jsou vlastně zase ty písečné duny, což je taky super, se mi líbilo. Takhle. Jako mi se strašně líbí, že vlastně je to malý ostrov, ale je tady celý kontinent, že? Protože máš dole ty písečné duny, uprostřed vlastně ostrova jsou ty hory a ty mandlový sady, že jo? A na severu je to zase jak někde v Asii, říkají lidi, co tam byli, takový zelený hory, vlastně rokové a to nádherný. A plus je tady to velký město, tam Las Palmas, že? Je tady parádní, že třeba jakoby sedneš na autobus a jsi tady v nějakém malém městečku v horách, který je krásný. Tam jsou nějaké lokální restaurace a různý pěkný výhledy, taky začínají tam nějaké různý malé stezky nebo vyšlapy. No do hodiny, řekl bych, že do hodiny víceméně jsi skoro všude, že jo? Protože Agaleta je asi 40 minut, 50 minut možná, Las Palmas taky tak asi. No, já si myslím, že jo, do hodiny jsi schopný být na straně. Nejdál si Puerto de Moga, nevím, jestli jsi byl to ještě až za Puerto Rikem. Puerto Rico jinak nedoporučuje, hnusný, neubytovávajte se v Puerto Riku, protože to je to taková, jak to mám říct, výběžek vlastně, v kterým zatoka, v který jsou hotely prostě postavený takhle nad sebe a není tam nic, je tam jedna malá pláž a nic, takže pokud je člověk bez auta, tak úplně katastrofa. A Puerto Mogán ještě zatím taková má vesnička nádherná, takže doporučuji na výlet. Krásný barevný baráky, přístav, restaurace, je fakt moc krásný. A to je asi hodinu autem odsud, to je na jihozápadě na konci. Tam jsem nebyl. Agaeta je taky krásný, taky doporučuji. To zase vlastně na severozápadě. Tam se chci podívat teď po víkendu, ten severozápad. Já jsem jezdil teď, projížděl jsem to vlastně směrem na jih, Las Palomas a tam je nějaký to El Bufadero. Aha. Tady jsem takhle projížděl. Pak jsem byl tady na tom kráteru, jak jsem říkal. Teď bych chtěl se podívat ještě na tu severní část. Severní část, jo. No, tak určitě to stojí za výlet. Všude, kam se tady jede, tak si myslím, že to jako je zajímavý. Poema del Mar jsi byl tady v tom podmořském světě se podívat? Chtěl jsem tam jít, ale nějak mě odradila cena vstupenky.
No, to jsem si taky říkal loni, protože myslím 25 euro tuším je, 35. 35 už to je? Loni to bylo 25. Já jsem říkal, že se tam půjdu podívat a pokud to bude stát kolem 20 euro, takže to obětuju, ale pak to stálo 35 a To je dost, no. nechtěl jsem Ale myslím si, že to stojí, jako stojí to za to, no. Já nevím, to je největší akvárium v Evropě. No, ale to říkají všichni o sobě. Já jsem byl loni na podzim ve Valencii Je to možné. a tam je taky něco Oni zase podobného. říkali, že to je někde v Polsku to největší. No, ve Valencii tvrdí, že tam mají největší a je to fakt větší areálově, ale přijde mi to tady hezčí, protože tady jsem byl loni a určitě byl jako novější, krásný sál s obrovským akvárkem uvnitř, kde máš jako kinosál vlastně a můžeš si sednout a dívat se prostě na ty žraloky a všechno plejtváky a plejtváky kecám, rejnoky, žraloky a rejnoky, jak tam plavou. A určitě to stojí za to. Zvážím to ještě. Pak je tady karneval vlastně teďka. Karneval probíhá teď. Měsíc, že jo? No, Celý únor až do března. Takže je tady co dělat. Dobře, kam se chystáš teďka dál teda? Tady jsi do začátku března, jsi říkal? Tady jsem do začátku března a potom letím do Portugalska na jih, Jo. kde mám vlastně teďka zabukovaný ubytko asi na týden a potom nevím. Možná ještě bych si chtěl podívat do Lisabonu. Jo. A tam mám totiž kamaráda jednoho, bych ho navštívil a potom už asi pojedu. By mohl být tak konec března. A Už bude Česku teplej, ano. Já Lisabon prý taky stojí za to, říká se, že tam ještě větší komunita digitálních nomádů než Las Palmas, je to možné, no. tak určitě stojí za návštěvu. Uvidíme. Dobrý, tak jo, Mirku, díky moc za rozhovor. Jo, já děkuji za Jsme pozvání. přinesli něco zajímavého divákům a na těm se uvidíme. Tak jo, díky. Čau.